Pavel Mareš, jsem občan Prahy 10 a zároveň předseda Lidovců tady, takže můj dotaz se týká té akciovky městské a rozdělil bych to obecně. Jaká je výhoda a nevýhoda mít tyhle ty akciovky, jestli lze vůbec najít nějaký přínos, protože Praha 10 není jediná městská část a já teda vidím spíš nevýhody, protože to není vidět do útrop toho, té akciovky, a pak konkrétně vlastně, jaká je situace té akciovky nyní, jo, jako, nebo co lze a co nelze si z toho vyčíst nebo zjistit. Výhoda. Jako výhoda je uváděno, že ten subjekt je podnikatelský, že může lépe realizovat výhody z toho, že to je podnikatelský subjekt a ne veřejná správa, že jednání s obchodními partnery bude jiné. Říkám, co jsem slyšela, neříkám, co si myslím. Takže to je uváděno jako výhody. Nevýhody, podle mě jsou tam jednoznačně náklady navíc, o kterých jsem trošičku mluvila. Prostě máme tady těch 5 dcer, z toho 3 nikdy nic neudělali, ale každý rok musíme mít výzkučetnictví a mít náklady, mít audit, i když ta společnost nic nedělá, což stálo 10 000 korun, ty čísla si nepamatuju. Jo, takže rozhodně tam ty náklady jsou. Z hlediska veřejnosti my o tom vůbec nic nevíme. Třeba je to úplně super organizace, efektivní, všechno, ale ty informace tu nejsou. Jo, získat informace z města je mnohem jednodušší než z té akciovky. Pozor, Praha 10 majetková odpovídá na infožádosti, to je potřeba jako přiznat. Jo, že jsou akciovky, které neodpovídají vůbec, ale jo, ty informace tady jsou kuse, jak v tom je. V článku v novinách Prahy 10 bylo uvedeno, že letos mají, nebo za 2013 měli malinký zisk v řádech desítek milionů korun. Bylo to poprvé, co vykázali zisk od roku 2004, kdy byla zřízena ta první. Zatím tam vždycky byla ztráta. Já někde číslo té kumulované ztráty mám, z hlavy ho nevím.